Suchdol je městská část na levém břehu Vltavy na severu Prahy. Denně sem proudí tisíce studentů České zemědělské univerzity, kterou obsluhuje aktuálně nejvytíženější linka v PIT 107, občas proložená linkou 147. A právě velká vytíženost autobusových spojů je jedním z důvodů, proč prodloužit tramvajovou trať z Podbaby až na Suchdol. Ve velké míře bude kopírovat linku 107 a to umožní ve velké míře redukovat počet spojů jedoucích sem na Vítězné náměstí. Tramvajová trať z nádrží Podbaba bude pokračovat Podbabskou ulicí sem, do zastávky v Podbabě, kde vyroste autobusové obratiště pro linky řady 300 a noční 954. Také sem bude zajíždět linka 116, která odtud bude pokračovat po trase současné 160 přes Lisolaje do Suchdola. Dále trať bude pokračovat ulicí Rostockou sem, ke křižovatce s Kamínskou ulicí, odkud bude pokračovat po vlastní ose do kopce na Suchdol. Kudy trať bude překonávat stoupání ještě není jisté. Jisté ale je, že v ně vzniknou dvě zastávky. A to v Sedlci a ke Střelnici. Poté se trať připojí do Kamínské ulice a přes zastávky k Vinici, Kamínská, později Suchdolská, Zemědělská univerzita, Výhledské náměstí bude pokračovat sem do Suchdola, kde se v současné chvíli nachází autobusové obratiště Výhledy. Po této nové trati budou celotýdně jezdit prodloužené linky 8 a 18 a v pracovní dny studentská linka 28, která odsud ze Suchdola bude jezdit přes Dejvickou na Královku a případně na Strahov, pokud už tam bude postavená trať. 107 se stane lokální linkou a v Suchdole nahradí zrušenou 160. A drobných změn se také dočká noční doprava. Linka 909 bude ukončena už na Staroměstské a do Suchdola místo ní bude jezdit prodloužená 98.